popíš, co to je, když se řekne technické lezení. Vystudoval sociologii, ale jeho koníček, horolezectví, mu učaroval natolik, že o něm založil svůj časopis. Obecně trend je volně přelízat cesty, které se dřív lezly technicky. Připomeňte si s námi osobnost horolezce Tomáše Roubala, vydavatele časopisu Montana, který tragicky zahynul právě při naplňování svých horských snů. Horolezectví je můj život. Na Noe Plus ve středu před 1:30 odpolední.